Zahrádky restaurací se otevřou v pondělí 17. května. Hotely, penziony nebo kempy zřejmě o týden později. Pravidla budou pro hosty restauračních ubytovacích zařízení v podstatě stejná. Každý, kdo je navštíví, se bude muset prokázat testem, očkováním nebo proděláním nemoci COVID-19. Jsou podmínky pro částečné rozvolnění restaurací férové? Na to se budu ptát prezidenta Svazu obchodu a cestovního ruchu Tomáše Prouzy. Vítám vás ve vysílání Zpráv Plus. Dobrý den. Dobrý den. Odborníci často mluví o tom, že pobyt venku je z hlediska šíření COVID-19 bezpečný. Přesto se budou muset hosté zahrádek restaurací prokazovat testem, očkováním nebo proděláním nemoci. Je to podle vás správné rozhodnutí? Já myslím, že to je dobře. Pokud mají platit pravidla, protože si otevírají služby, že můžeme začít normálně žít, tak na nějaké přechodné období je to správně. Směřujeme navíc k tomu, že během 3-4 měsíců bude proočkovaná většina národa. Pak předpokládám, že skončí i to testování. Vláda zatím o testování i v zaměstnání uvažuje vlastně do konce června. To podle mě bude ten termín, kdy ten požadavek na prokazování se testem zmizí nejenom v restauracích, v hotelech, ale třeba u kadeřnic, v dalších službách, a přes léto nám zůstanou maximálně možná nějaké zakrytí ústa, nosu, ale ten zbytek už snad začne fungovat díky očkování relativně volně. Obchody už otevřely naplno, zatímco restaurace a hospody otevřou zatím pouze zahrádky. Myslíte, že jim to pomůže víc než dosavadní vládní kompenzace? Pomůže to rozhodně, protože z těch kompenzací řada firem i restaurací vypadávala. Ty, které dokázaly vydělat aspoň půlku svého obratu z minulosti, tak najednou ztratily nárok na jakoukoliv pomoc. Je pravda, že díky věrnosti zákazníků a díky videovým okýnkům restaurace dokázaly být třeba na 50-60% obratu a pro ně je rozumnější a užitečnější to, že můžou zaměstnanci chodit do práce, že se zákazníci vracejí i na jídlo, že už vlastně nebudou jenom postávat lidi s půl litrem namačkaní na chodníku, ale budou si moct v klidu sednout, dát si jídlo. To je samozřejmě pro všechny dobrá zpráva. Mimochodem i epidemiologové říkali, že je mnohem rozumnější jako zahrádka, kde lidi sedí v klidu, než ty chumly lidí kolem videových okýnek. A znamená otevření zahrádek zároveň konec podpůrných programů od vlády těch dosavadních, protože přeci jenom není to plné obnovení provozu? Nemusí to znamenat konec. Pořád vlastně platí, že každý, kdo má propad obratu o více než 50%, tak pořád má nárok na ten podpůrný program COVID nepokryté náklady. Dále tady běží kompenzační bonus, minimálně za květen. Já předpokládám, že minimálně duben a květen budou pokryty těmito programy pro všechny, kdo jsou v tom velké mínusu. A to, co teď vyjednáváme s vládou, aby tady byl i další podpora do budoucna, aby tam, kde se bude ten biznis vracet pomalu, budou to gastronomie, bude to cestovní ruch, tak aby tam vláda alespoň s nějakou pomocí počítala i během léta a začátku podzimu. A co restaurace, které nemají zahrádky, jak ty reagují na postup vlády? Nemohou to vnímat jako určitou diskriminaci? Tam by mělo pořád platit samozřejmě to, že ty mají dál program, nárok na ty podpůrné programy. To je první pomoc. Zároveň ale by bylo dobré, aby vláda přemýšlela právě nad těmi, kteří budou startovat pomaleji, aby jim pomohla. Umím si představit tím, že se může dočasně snížit DPH pro restaurace, snížit DPH dlouhodobě pro jídlo sebou, což jsme chtěli a vláda to zatím vždycky odmítala. Dá se tak se spousta věcí. Mimochodem spousta měst přemýšlí nejen nad tím, že vlastně nebude vybírat poplatky za zahrádky, ale některá města přemýšlí třeba o tom, že zruší poplatky za odvoz odpadu z restaurací. Čili dá se dělat spousta kreativního, spoustu toho můžou udělat města. To, co fungovalo loni velmi dobře přes léto, když se někdo ubytoval, přijel na týden na dovolenou, tak dostal voucher nejenom třeba na místní hradnu zámek, ale dostal voucher třeba i na 300 korun na úhradu v místní restauraci. To všechno se dá znovu zopakovat a nejsou to obrovské peníze, ale lidem pomáhají v tom, aby začali rozumně fungovat. Zatím jsme byli svědky především zlevňování v restauracích nebo i hotelech, a to například v centru Prahy, které přišlo o zahraniční turisty. Jak to bude ale obecně? Očekáváte, že restaurace nebo i ubytovací služby budou zdražovat, aby dohnali ty ztráty? Ono to nebude kvůli tomu, aby dohnali ztráty. Bude to kvůli tomu, že rostou ceny mnoha vstupů, rostou ceny potravin, rostou ceny energií. Vypadla nám spousta zaměstnanců ze zahraničí a Češi jsou dražší
Takže to všechno se bude promítat do cen. Vidíme třeba, jak poslední měsíce strašně rychle roste cena všech možných obalů, krabiček, které restaurace používají. Takže to všechno se bohužel do té ceny promítat bude. Není to opravdu o tom, že bychom chtěli dohánět ztráty, ale jsme tlačeni těmi náklady, se kterými musíme dál pracovat. Dá se říct, že nečekaný je postoj vlády k úplnému otevření hotelů, penzionů nebo kempů. Původně totiž byla v plánu jejich snížená kapacita. Pokud vláda dodrží, co včera avizovala, a ubytovací zařízení se 24. května otevřou, jak velká pomoc to bude pro český cestovní ruch? Máte pravdu, že u vlády to do poslední chvíli trošku loterie, jestli budou platit sliby, které dala, ale my jsme rádi, že se tady bude otevírat na plnou kapacitu. Těch 22% nemělo naprosto žádný smysl. To, co smysl má, o čem se bavíme dneska, běží další jednání odpoledne s ministerstvem zdravotnictví, je, jak potom mít režim opatření u snídaní, aby se prostě nepotkávali všichni najednou, jak rozdělit ty hosty do směn, jak třeba omezit to, aby se nepotkávala spousta lidí na recepci. To jsou smysluplná opatření, ale to, že lidi přijdou, zavřou se potom ve svém pokoji, tak to opravdu může být na plnou kapacitu a je to obrovská pomoc, protože zejména pro ty menší penziony otevřít třeba 2,5 pokoje z 10 by byl totální nesmysl a většina by ani neměla důvod otevřít. Změní se podle vás v Česku nějakým způsobem ubytovací služby v té době, řekněme, post-covidové, a to třeba i nároky hostů? Viděli jsme to už i loni v létě. Byl tady daleko větší zájem spíš o menší penziony, menší hotýlky, ubytování v soukromí. Lidi se nechtěli potkat v takových jako velkokapacitních hotelech, čili tady pořád ta potřeba nějaké jistoty, bezpečí bude. Bude určitě vidět i toto léto. Je to velké téma i v jiných zemích, které už třeba ubytování otevřely. Tak tam ten přechod od velkokapacitního ubytování k těm malým už je vidět i na konkrétních případech. Druhá věc, která se bude měnit určitě, je samozřejmě digitalizace. To, že dneska si spousta lidí bude vybírat hodně online, bude si objednávat online i u toho ubytování, takže ten, kdo nebude mít hezký web, nebude součástí rezervačních systémů, tak jako bude mít mnohem větší problémy ty zákazníky přilákat. Říká Tomáš Prouza, já vám moc děkuji za rozhovor a vaše názory a přeji vám poklidný zbytek dne. Díky moc za pozvání, hezký den všem a těšíme se s každým na viděnou po Česku.